Posloucháte báseň na každý den. Prvního prosince 1920 se narodil Ladislav Dvořák, český básník a spisovatel. Básně jsou ze sbírky Kajnův útěk, Vydal Československý spisovatel v roce 1958. Ladislav Dvořák, Pokoj v Činžáku. To je tedy mé univerzum. Šest stěn. Někdy, když se dobře zaposlouchám, slyším šlestivé víření, jak se otáčí má krychle jak se otáčíme univerzum, to nestravitelné sousto v žaludku činžáku, jak se škodolibě zvrací a překlápí zlomyslně podle nějakých neviditelných os. Luster před chvílí ještě zahradnická konev, chrstající od stropu na můj stůl, růstá už teď z podlahy leknín. A já se dívám do stropu od jednoho květního kalichu na zlatě opílené tyčinky elektrických vláken. Voda kolem něho je průzračná. Vidím i jeho stvol, vyrůstající z bahnitého dna stropu, který se nyní stal podlahou. Protože já a můj stůl a báseň, protože židle, kamna a lůžko, Všichni vysíme hlavami dolů. A jediný já, nedočkavý, skočil jsem právě z třem hlav do toho rybníku z leknínem. Někdy se už nezachytím rohu stolu. Zůstal jsem vyset navždy do mrazivého prostoru. To je tedy mé univerzum. To je tedy tamá krychle. To je tedy má ruleta Níž hazardně hraji na život a na smrt. A ze všeho nejvíc závidím klid svému stolu, klid židli a kamnům a lůžku, když hlavami svými vlajeme do prostoru, když hlavami svými vysíme do mrazivého prostoru. Po debatě. Přátelé odcházejí, doprovázím je ke dveřím. Jdu před nimi po schodech, slézáme už celou věčnost. Ivanova ramena, klobouk Mirkův. Mělo by se ještě něco prohodit k věcem, o nich jsme hovořili. Kutálejí se za námi. Řinčí, mlátí po schodech, probudí celý dům, vyděsí lidi ze spánku. Vždyť jsem nahoře zamkl, pokoj se stěhuje za námi, židle je ještě teplá, stůl, kamna, šatník třískají od patra k patru, abych je stěhoval zase celou noc. Sám a sám na stará místa. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.